týmy to také bez zbytku potvrdili. Pod umělým osvětlením, které se v Plzni rozsvítilo na ligu po 17 letech, předvedli Plzeň i Hradec bojovní, ale podprůměrný fotbal. V první půli trefil domácí Hřídel hlavou tyč. Po přestávce pak měli více ze hry hosté. Kučera však branku překopl a hlavičku Černého vyškrábl novic mezi plzeňskými tyčemi Havel. Ani jeden ze soupeřů si vyhrát nezasloužil a jelikož ani Mika hradeckého golmana poštulku nepřekvapil, skončilo utkání po zásluze 0-0.